Tak jo, nazdar lidi, já jsem Klopice, jsem nebyl Klopice, jsem jedná ve stěmu půjdu nebo věda. A dneska si zahrajeme na serveru polihražu.cz a dneska to nejsem sám. Chtěl jsem zase zpátky o rozjet sérii, kde jsem točil s fanouškama, což už je dávná série. A dneska jsem si pozval fanouška Vaneše. Čau. Tak jo, dneska jsme se rozhodli zahrát si tady tu minihru, protože to je takový Lucky Bed Wars, takový pofidérní. Tak jo, my jsme teďka ve hře a teďka jsme měli totální zmatky, ona ta jedna mapa vůbec nefungovala, takže my jsme se připojili na jinou mapu a to taky nešlo, takže jsme asi takhle prostřídali si nějakých 20 map, až konečně tady ta mapa zatím běží a jde. Tady to je mapa slow, takže tak. Super, že už konečně nás to připojilo. Tu jsme hráli, když jsme cvičili. No já jsem cvičil. Ty jsi se pouze koukal? Já jsem si jenom koukal, protože jsem se připojil pozdě. To ano. Ale to samozřejmě nevadí, ale teďka si aspoň se mnou zahraješ, což je super. A koukal jsem, že na minulý video, co jsem natáčel, nebyly až tak hrozný ohlasy, což je super, což mám radost. To bylo z včera. Takže tak, a dneska je pátek, což je super, a když tak mi můžete napsat do komentářů, co teďka v pátek děláte a tak. A já už tady zase nebudu kecat ty kraviny jako vždy a pustím si víc do hry. Tady společně s Vanishem. Jakou k tomu pustíš hudbu? To ještě nevím. To dodávám potom. Teďka. Okay, to dodávám později. Nemůžeš mi helpnout? Jo, dám to. Nemám možná, moc jak. Možná ti dám redstone. Co na tom Vaniši? Co? Jo, já už si teď dělám věci. To super. Já si taky jde něco udělat. Tady máš, když tak budu. Doufám, že tady to video se natočí, protože většinou mi toto video nenatočí a je to špatný. A asi tak. Prostě jsem se prostě modlím, aby mi to tady to video natočilo. A já si pokusím, oh shit, někoho zkusit vyrašovat. Rovnou nějaký tým. Počkej na mě, jdu taky. Třeba do prčic, on je schodil. Pojď na oranžový. Pojď na oranžový. Mě naštvali. Mě totálně vytočili. Ale jdu na žlutý, mám taky. Tak OK, na cokoliv, hlavně ať to je proti nám. A s něčím postel, i hned. Ať je to kdokoliv. Hlavně to zabíjí. Počkej, ty když někoho zabiješ, tak dostaneš... Získáš velký blok. Počkej, ale já jsem ho jenom podkopal. A ani jsem se ho nedotk. A získal jsi velký blok? Ne. Tak to je špatný. Tak toho musíš asi zabít, čo? Jenže když ho prostě hitneš, prostě... Jaký jsme tým? Červený, že jo? Jo. Jsme červený. Jsem devět. Za mnou je týpek. To ti asi moc nepomůžu. Ty jsem doma. A piju si tady kafe. What? Počkej, já jsem šel na oranžový. Ach jo, neumím barvy. Měl bych jít ještě do školky. Ale to asi jo. A by dovej, do jakých třídy chodíš? Do pětky. Wow. Ty? Osm. Ty chodíš, počkej, to typnu. Do osmičky? Teď jsem to řekl osem. Jaj. Prý to typnu, já řeknu osem. Počkej, ale já tě neslyšel. Jo, určitě. Úplně ale fakt ne, osem, já... úplně. Já jsem to typoval. Jo, jasný, já ti věřím. Jo, to je dobře, že mě věříš. Aspoň někdo mi věří. Já bych šel rozdrtit nějaký tým, protože jako dokud oni jsou takový slabší, tak je to dobrý zničit. Když na mě počkáš, tak ti třeba pomůžu. Oh shit, já nevím, jaký jsme tým, my jsme červený. Tak já jdu do Hamé. Pojď. Já jdu do... No to si dělám! Ještě mě zabí. Ne, nechci! Zabí ti pomohlo určitě. Nejdou po nás, nejdou, super, já si koupím tu pofidérní ovcu.
Jo, za 4 emeraldy je jeden lucky block, já nevím, jestli se mi to vyplatí, já to zkusím. Bude to lepší zábava. Oh! Hej koni! Oh my god, co to je? Našel si hej koni, co to je? Je na tom něco, když to je enchant? No je tam enchant, ale nic, prostě jmenuje se to hej koni a čau, prostě. Nic víc. Jako já nevím, k čemu to je, co sem položím. Oh, ono to spomnulo koně! No tak to nana! Kolpe, helpa! Oh, jsou král všech nevemušů. Tak pokusím se dojet na koníčku. Kolpíku, nemáš ještě jeden emerald? Ne. Škoda. Já jsem to utratil za lucky block. Jo, teď mám jeden emerald. Takže já bych mě by helpnul. Hej! Dobrý čas, ataky na oranžové! Jednou jsem zabil a druhýho už ne. Tak to je v prdeli. Já tam mám koně! Ne, já to musím mít. Jinak nás zabijou oni. Jej, jeden lucky block a jdu si pro druhý. Ale víš co, já mám oni koně. Jako kámo, bez koně nikam nejdu. Bez koně doma. Oh my God, Kolpíku, neuděláme unboxing? Jdu rozdělávat lucky blocky. Ok, co ti padne, počkej. To se tady, za mnou. Počkej. Počkej, já se jenom na věci. Dobrý den, pan modrej. Pane Sofusky! Jej, já mám lucky Kolpe! Block. Jako první bude tady pan Kolpíjaš. Čoromoro. Co to je? Koukej nahoru! Ne! Co to bylo? Počkej. No mě něco hitovalo. Oh my god! Výbušný luk! Tak to bych bral. Ale tak neber. Se máš. Podle postel. Šťastná mince! Jaká šťastná mince? K čemu mi to je? Tak klikni pravým, třeba s tou mincí nebo tak něco. Klikám hlubým a nejde to. Většinou když dáš shift nebo nějakou kravinku, tak ono to něco udělá. Kravinku. Šťavnatý stejčík mám. Ukaž, a jo, mám šťavnatý shift. Hej, nechceš mi přinést to, jeden emerald? Ale ani ne. Jinak tě se střelím mým výbušným lukem. Tak ať. A žádný. Tady jde ten týpek, co byl full dia a já jsem ho zabil, nebo ne, nebyl full dia. Ten cápek byl úplně pofidérný. A jdu zabíjet. Jest, tak já jdu na ty, já jdu to na to si děláš srandu. Já jdu na mě, blue. Mně se jmul týpek s flamem. Aha, blue, už nemaj postel. Já zabiju blue, zabijím je, zabil jsem je všechny. To je jak Pokémoni, pochyte je všechny. Tak tady je místo toho zabije všechny. Počkej, uděláme unboxing. Počkej, já mám tři lucky blocky, kámo. Tak berem unboxing, kámo, počkej. Oh, já mám všechny vejce mobů. Já mám vejce úplně všech mobů. To je luxusní. Tak to nechceš, kámo. No to právě, že chci. Vejce všech mobů, ty kráso, tak jako trošku nezávidím tím, co budou proti mně stát. Kdo mi bude stát v cestě, ten umře. Hele, modrý, tam bude asi červený. Kolpe, viděl jsi mě. My jsme na středu, máme střed? Právě, že nemáme. To prdele! Ne, ten gás, já jsem ho poslal proti sobě. On jde na mě. To mě taky zajímalo, jaký amatér to vypustil. No já. No právě. Rush. Ty děláš rondu. No to tady někde gás, toho nemůžu zabít, já nemám luk. A pak ty máš ještě magma cuba. Zkusím to vyrašovat. Což nevím, jestli tomu se dá říkat rush, ale... Čau, Kolpe! Jo, to jsi ty, kámo, tak to sorry. Co? Vždyť jsi do mě ani nehýbnul. Já jsem spomnul toho. Jak to, že mi nejde to, ten,
Jdu zpátky na svůj ostrov. Jen tady tam trošku chaos. Trochu chaoticky to udělám. Mám si, kolpíku, mám si koupit luk. Proč mi nebo dva... zombík a skladám? Tak já si koupím to. Zkusím spawnout creeper, ten taky nejde, ani cave spider. No tak čemu mi to sakra je? Koupil jsem si dva lucky bloky. Já jsem spawnul Batmana, Slima a Blaze. No tak to je už špatný střed. Tady vidím, velký špatný. Tak jako, to už se nevyplácí trošku. Jej. Tak tohle nechcu. Endermite, no tak jako to, tak to už jsem trochu pokadil. Oh, tak já ti ukážu, co mám. Já mám prostě... Já mám 4 lucky bloky a jde po mě vička, kterou jsem nás pomluvila. Já mám prostě dobrý věci, strašně. Kámo, no tak to nechceš. Hej, jak to, že ta vička nejde zabít? No to, já jsem dostával takový ten poison a já jsem zemřel. No já taky právě umřu. Já jsem kretén. Jak jsem tam udělal ten poison? Ty kráso. Hej, ale teď mám lepší věci než ty, o trošku. Tak asi. Wow, někdo mi dal chestplate level 3, tak jako to beru. Aha. Ne? Tak. To neuvěříš, kolik tady je, Víš, kolik jsem měl lucky bloku? Já jsem měl 4 lucky bloky. A já s demencním spadnu do nějaký černé díry. A já mám 47... čeho? Ty krásno, to snad ne. Tak dlouho to chci, to budu mít celoživotný sen, mít tolik LB bloků. Kolik máš? Měl jsem 4, jenomže já chuju s Maximus, s Obdokopikus, s tím zomru. Ne, ty máš Lukáše! Já nechci Lukáše, to je můj hlavní nepřítel. Já nemám Lukáše, ani nevím, kdo to je. To je Lukáš. No, ještě Blaze po mně jde, no tak jako tohle je kombinace. Au, nechceš Regen? Ale jako nebylo by to špatný nápad. Tady je Blazeáš, pokusím se ho zabít. Tak jako zabíjet? Tak to si děláš randu. Ani ten slime nejde zabíjet. Kolpíku, něco ti řeknu. No. A nesmí se o tom nikdo dozvědět. Do prčic ne, jde po mě Cubák. Jde pro mě, no do prdela. Ne, tak ty jsi chuják taky mě zabil. Ach jo. Kdo? Zase nějaké oranžová chuják. Já ho nenávidím. Kolpíku. No. Na. Tady máš. Tanke, panko. Ještě tady. Tanky! To jsem vždycky chcel, oh my god! A pak vzadu je taková truhla a do tý to dej všechno, ten zbytek. No, s tím umřu i, to je můj celoživotní sen. To s tím radši umřu, než abych to dal nějakýmu random týpkovi. Ne, samozřejmě to tam dám. Ako získám end oko? Musíš jít na střed, čutat tam dlouho věci. A asi tak. Musíš prostě zničit pár nexusů v Any a vyhodit pár redstoneů do voidu a asi tak. Oh, já jsem omylem vyhodil redstone do voidu, ježiši! To si děláš se nám dobyli tam celých 24, já jsem šáša. Byl omylem, jsem to vyhodil. I redstone. Musíš jít na střed. Čutat na střed. Musíš jít pár těch a těch a musíš to všechno hodit do voidu. Počkej, ne, řeknu. Musíš napsat Pray for Paris. Ty vole. Čudet, no spam úplně. Hashtag no spam. Takže, teďka vyběhnu na střed a budu tam se snažit neumřít, protože všechno, co tam vždycky bylo, umřelo. A doprčit, tady je hrozně ovešek, ale takových těch ošklivých, takových těch žlutobarvých. A já jdu třeba k jinému týmu, což by se mohlo jako trošku nevyplatit. To si děláš prdel. Regen? Já se zase spadl do voidu! My god. To je my god, no.
Ty vole, co teď budu dělat, jakože? Koupím si helmu a budu si hrát na Santa Clause. Mě to pomůže. Mám pro vás dárečky a nebudou se vám líbit, je to oveška. Je to moje kámoška Gertruda, kterou všichni znáte už. Oh, víš co mám? To neuvěříš. Já jsem mu tam poslal Gertrudu a jde na něj ataky. Kopiku, chceš dárek? Já jsem si tady s týpkem vyměnil strany, já jsem došel na jeho ostrov a on utek, prostě někam dopryč. Kopiku. Koni. Nedělej! Ten týpek je mentálně labilní, chce mě zabít. To je vrah. A jsem zase chcípnul. A odpalej. Já mám takovou smůlu dneska. Pojď k modrým, dám ti věci. Co fakt pofiderní Bed Wars. Ty kráso, jaký jídlo. Já ani už nechci nic. Já chci jenom moje věci. Co tam robí a to monstra? Nevím, mohli by zomrět. Já radši nebudu govorit, po slovácky. Jaj. Já mám 32 redstone. Kámo, když chceš naspawnout jich tam víc, protože mám všechny vajíčka. Ne, to nedělej! Víš, takhle jsme byli takový velký maguři, že jsme to neměli dělat. Hustý! Kamikaze vesničan! Ty krásu, ty pěkný borec, on mi tady dává věci. Asi mě zná. O, on mi dal Ender oka, stý. Tak to je borec. Víte? No. Kolpíku, víš, se sebevražený. Vzít pár Ender oka a vyhodit do vzduchu. To si děláš srandu! A nechat je spadnout do vojdu. Ach jo. Co pak se stalo, dostal si jablíčko od babičky? No. Super, no tak to se vyplácí. Já měl jsem 41 redstone a trošku jsem upad. Aha, ty jsi zakop, viď? Jo, já jsem kopnul přes blok. Aha, no, tak to se taky občas stane jako. No, právě. Tak ale já mám pro tebe dárek, mám pro tebe redstone. To je z mých redstone návodů, jsem si ho nějak vyčouřil a mám ho. Jo, nagivoval. No, přesně, ne, negivuju vůbec. Tuto slovo ani neznám. To slovo jsem nikdy neslyšel ani. Vlastně toto slovo znamená. Já hlavně, že jsi ještě tu napsal tohle co, ale bez tý na začátku. O, já mám ty dřevěný věci, tak to je level of the... nej. Of the... Parchant, jde na mě! Co to kurva bylo?! Zase mě zabil ten samej, ten pošuk, ten oranžový chuj, který ho nenávidím. Já už na něj kašlu. Beru bloky a jdu na něj. O, danke. Beru všechno, co tu tady mám, a co jsem tady 500 let sbíral. Mu krumpáč. To všechno, co mi stačí. Tohle. Počkej, ne, to byl můj. Naval. Já mám jenom tenhle. Ale meč. Meč level 2 jsem ti dal. Nemám. Vůbec ale nemám. Jo. Nemám, fakt ne. Podívám se na video, to bude stačit. Ne, fakt ne, já ho nemám, vážně ne. Ne. Nemám, neboj. Fakt ne. Jako určitě ne. No nic, prostě pojď zbombit a zabít už ty oranžový, který už mě tady vytáčí. Tam je slotýka. A jo. On má něco jako bumbumácky, on má nějaký... chcípaky. What the fuck? Taky ty nějak pofiderně zabil. Jo. Ten má asi bumbumhák. Víš, co to je bumbumhák? Jo, bumklasky. What? Bumbumhák je bumbumhák, čili nevyplácí se to a tak. Jo, takže káčko, stačí to říct. Ano, přesně tak. A já bych už šel rozdrtit tamhle ty blbý hnusný chuje, kvůli kterým tak. Nám tady shoří střed. Protože oni jsou pikachuové. Znamen tady ovešky, které máš utíkej, kolpíku, rádi. Utíkej kolpíku. Utíkej kolpíku.
zabije tě Albertin. Aha. Skákej, skákej, chlapíko. Oh my god, lucky block, oh my god, další lucky block, já mám dva lucky blocky. Jak se dostal? Unboxing, first co? Lucky block, nic, a druhý lucky block, taky nic. Jo, tady máš, to vypadlo z toho prvního. A tady máš, to vypadlo z toho druhýho. No to je oboje na hovno. A ty dva emeraldy si nechám. Jaký dva emeraldy? No ale je, žádný. Jediný, žádný, co chci, no tak tohle hodím do vojdu, ale potřebuji. Víš, že si za ty Ender oka mohl koupit regen. A co za zlato? Který taky skočilo zatím? Nevím. Já dneska stejně všechno házím do vojdu, to je Void. Dneska video, Void video. Void videjko. Koupíš točí Void video. Jo, už vím, no, jak jsem... Prčíc, já jsem sem dal tu Gertrudu. O, ty jsi ale šťastný. Já nejsem šťastný, já jsem zosratý. Mám na tom udělala díru, no a koby nic. No, tak vem bloky a zastav to. Ne, ne, asi, co jdu dělat, jdu spáchat sebe vraždu. Asi. Beru Gertrudu, beru tohle to a jdu ataky. Bum! Ne, proč jsem jí vypustil? Ach jo. Co robíš? Nedělej! Daj mi hačky, daj mi hačky. Do prděle, co to bylo? Ono to pode mnou zničilo, se zničilo nic blok, se pode mnou zničil. On jsem spot. Jo, takový bugy nesnáším, no. Já už jsem na to opatrný. Tady nějaký chuj, který se zapálil o trávu. Já si jako stavím opatrně. Volmi opatrně. Tady už by mi to bylo asi jedno. Pojď, jdi tam, pojď. Čem jsi tam? Počkej, ale já mám strašně dobrý chestplate. To nevadí. Pojď radši veš. Ještě zvládneme je vyzabíjet. Oh my god. Tam jsou v oranžový, já jim tam pošlu dárek. Před novoroční. Mám jeden emerald, oh my god, to byl můj sen vždycky. Jdem na ně prostě, už musíme zničit. Ne, pane Koupe, já se hlásím, já mám 22. Jinak jdeme na ně, povinně, bez žádného odmluvání, prostě jdem na ně. Pane Koupe, tak já jsem jim od bouk cestou nic. Pane Koupík, já mám 22 Eye of Ender. To je super, tak si tu s nima užij, jestli s nima to chceš. Jej, Vojt je nejlepší. Ty jsi to zase skočilo. Ne. Koukej se do chatu, ale ne. Koupíme jeden. Víš, okay. Na co mi tady jsou sedla? Na to, abych si ochočil koupíka. Jo, tak to je luxusní. Jo, chceš ho? No jasně. Do prdele, co to je za kikaka kuku? Za kikaka kuku. Ano. Za kikaka kuku. Já tam jsem si dal kikaka kuku. To je takový ten indiánský pozdrav, kikakakaku. Hej kikakakaku, hej kikakakaku, hej kikakakaku. Indiánské písně. Oh, koupíme si 22 regenů. Oh, mám 22 regenů. Regenů? Co to? Kolpíku pod dozadu, do té česky, co tam mám. Ale já nemůžu. Ale můžeš. Daleko ode mě. Já tak daleko nedojdu. Ale dojdeš. Prtni mě tam. Asi ti to nejde, co? Škoda. To se protáš na mě, kámo. Dobrý den. Oni jdou ataky! Ty židi z Judeji. Rozsvítíme si na to, Kolpíku! Rozsvítím, Kolpíku! Moje věda, rozsvítíme si na to. Žárovka. Žárovka. Super, tak já beru cokoliv, co najdu. Gertrudu beru. Beru luk a snipím na něj. Akorát jsme trefili. Do prčic, proč jsem se pobral ten Redstone, já jsem mentálně postižená veverka. Já mu tam dám give, co má každý rád, aby to odbouchlo vždycky pod ním. Znovu to zabije. Jezu, ono to povystřelilo
A rozdobil jsem tím cestu. Tak to je chodilo. Nemáme nikde nějakou čestku. Jej, on spadnul do ohně, když jsem ho sestřelil. Dobře ty. Tady dám tohle, tohle a tohle. Přetočíme si video. Jako co to sakra dělá, týpek? Co to sakra dělá? Ne, nedělejte, nedělejte. Hej týp, hej týpku, nebo jak se jmenuješ, týpčice. Tady máš regeny. Hermafrodit! To prostě jako ono mě to zabíjí prostě a ono to nemá pohlaví. Jo. Takže to není ani hermafrodit, takže to je nevím už. To je speciální zácný. Sedla pro kolpíka jsou v čest. Sedla pro kolpíka jsou v čest. Rašuju to! Ani raš. Ani raš, konec videa. Já myslím, že bychom dneska ve videu mohli udělat, že stačí jenom jeden video. Jeden raš, viď. A to vyrašu, doprčit mě to beklo. Do prdele. To je úplně úžasný tohle. Co? Jo, on je to nějaký prémium, on dostal prémium za, co jako? Za to, že je kule. Ano. Za háčky dostává give. Dostává jo. YouTube money. Já nechápu toho druhého červeného, ten má úplně best over věci a stejně úplná lama. Kolpíku, asi ti to nevydá, na. Já tady dělám jako cestu, jako z bloku, jakože cestu, jako z bloku. Já vím. Jakože nahoru, jakože do nebe. Kurva! Počkej, já potřebuju se schovat. Musíš o jeden blok vyskočit, rychle. Vyskáč, dělej. Doprčit, o jeden blok vyskoč! Proč a jeden blok vyskoč a dej to pod sebe. Ne, já jsem ho měl trefit. Tak jo, my jsme teďka zemřeli, zničili nám postel a bohužel jsme prohráli. Pan Vaneš bohužel už musel jít. Takže ho to ukončím sem. Snad vám to nebude vadit. Asi tak. Takže já doufám, že se vám tady to failové, umírací, of the voidové video z Lucky Bad Wars líbilo. Pokud to nezajíte, like, komentář, odběr. Já se vás budu samozřejmě těšit na mém serveru Craftmine, kde jehož IP vám teďka vyskočí tady někde. Jakhle. A uvidíte ji. A já se vás budu těšit u dalšího videa a na mém serveru. A já nevím, kde všude. Tak zatím, ahoj!